Najdou se v něm firmy. Najdou se v něm malé firmy, velké firmy, firmy, které digitalizují. Najdou se v něm ale i jedinci, obyvatelé, kteří určitě přivítají to, že alokujeme 15 miliard korun do posílení odolnosti v oblasti zdraví, ať už je to oblast onkologická, kardio nebo podobně. Najdou se tam vědci, kteří dostávají 12,5 miliardy korun, ať už na projekty základního výzkumu, anebo vědci, anebo spíše říkejme výzkumníci, anebo inovátoři v menších a středních firmách, kteří dostávají nemalé zdroje na aplikovaný výzkum. Najdou se v něm učitelé, najdou se v něm žáci, protože zavádíme novou digitální výuku. Najdou se v něm všichni ti, kteří chtějí podpořit sociální prostředí, sociální stát, máme tam jesle. Nedovedu si představit člověka, kterého by se Národní plán obnovy nedotknul.